Na automobilkách je široce vidět, že se přizpůsobují tomu, co dělá Tesla. Že je to strašně vidět i na BMW. Jo. Každý, kdo jezdí Teslou, se cítí jako součást vizionářství. Jo. Vnímají toho Elona Muska jako vizionáře. Jako každý vesničan bych mohl mít v garáži dost místa, jenže já tam mám lešení. Protože musíte mít lešení, když jste vesničan. A už si někdo potřebujete koupit jako Volkswagen nový elektromobil, fakt se nebojte zajet do domku se slepicí. Za půl hodiny diagnostiky vám udělají fakt krásný výjezd té baterky. Ceny DC dobíjení jsou dnešní, bych řekl, 13. komnata elektromobility. Vy u Tesly to máte za férovku, ale co jsou schopní předvádět jako jiní provozovatelé rychlonabíjecích stanic, tak ještě chvíli mě budou štvát, že rychlonabíjení nebude v žádném případě pravidelný zdroj energie pro elektromobil běžného člověka. Protože oni to nechtějí, protože to nechtějí. Jo? Ta situace, že všechny peníze pro pohon do pravy posíláme Arabům nebo Rusům, je pro mě neúnosná. Děkuju. Děláme reklamu firmě Red Bull. Doufám, že vám něco dají. V těch čínských městech najednou po těch dalších 6 letech jsou ale všechny auta elektrický. Jo. A když kompletní dealerská síť ukazuje zdvižený prostředník všem, který mají Enyaq, no tak prostě jak se má ta automobilka dozvídat o problémech, který je potřeba řešit na Enyaqu. Jo. Proto jsem jako vlastně rád za to, že tady Tesla jsem, myslím si, že to je taková ta jediná zbraň proti těm čínským automobilkám. Jo. Podívejte se na mapu, jsou to 3 km z kopce. Jo? A tak jí řeknou jako argument, že to má krátký dojezd. Mě samozřejmě uráží, že ona se jako obešla úplně bez novinářů. Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Vítejte u nového videa. Ano, konečně jste se dočkali a zhruba po týdnu vás čeká druhá polovina povídání s Martinem Vaculíkem. Pokud jste neviděli první půlku, tak určitě nejdřív koukněte na ní, protože spoustu věcí souvisí právě s tím, co jsme si povídali v té první polovině. Pokud už jste ji viděli, tak jenom připomenu, že pomáháme lidem k elektromobilitě, jak novým autům, tak i starším. Takže pokud uvažujete o nějakém elektrickém miláčkovi, budu moc rád, pokud se na nás obrátíte. Všechny informace naleznete v popisku a já už teď nebudu víc zdržovat, protože dneska nás čeká opravdu spoustu zajímavých informací a dokonce se dotkneme toho, co si Martin Vaculík myslí o Tesle. Takže jdeme na to. Vždycky se hovořilo o německé prémii. Já jsem jako teslista nikdy moc jako nepochopil úplně, co to je. A čím teda se odlišuje ta prémie a neprémiový auto? Co vlastně jako by ten běžný člověk vlastně hodnotí jako to prémiový? V Evropě máme velké jako to vnímání estetické kvality automobilu. To znamená ty zvuky zavírání dveří a jestli v ní zvoní kůže, jak pěkné jsou v tom autě materiály a tak dál. A já strašně nemám rád jako prémiovost úporným tvrzením, což třeba krásně předvádí značka DS, jo? Že techniku žádnou zajímavou nemáme, ale úporně tvrdíme, že jsme prémiové auto, nastavíme na to ceny. Ale zrovna Bavoráky, Mercedesy, Audiny měly opravdu velmi, velmi hluboký technický background té prémiovosti. To znamená, že to byly opravdu auta, kde když se na to zespodu podíváte, tak fakt tam ty peníze jako vidět jsou a ten vývoj tam je. A já tu prémiovost vnímám taky jako, mně se vždycky hrozně líbila ta strašně široká šíře specifikací. Jo, to mě na nich fascinovalo, že to je naopak to, co nemám rád na Tesle. Jako 6 barev, 2 verze, 4 položky příplatkové výbavy, ber nebo nech být. Na druhou stranu to jí umožňuje dělat to základní auto s tak dobrým poměrem ceny a hodnoty. To znamená, že uměla ten produkční systém nějak velmi zefektivizovat a osekat ho o věci a je vidět, že teď do toho jdou všichni ostatní. Když se podíváte na dnešní ceník Škody Enyaq, tak je to už vlastně velmi podobně. Jako 3 verze, 2 pakety a taky ber nebo nech být. Jo? No a ale co mě jako na německém prémiovém autě historicky fascinovalo, je právě ta šíře těch konfigurací, kdy třeba moje milované Mercedesy V124, tak prostě kolik to umí mít barev interiéru třeba, kolik tam opravdu umí být věcí, že tam umí být komfortní dofukovací sedačky a já nevím co, tak to mě fascinovalo a to, že si ten člověk to auto skládal zcela individuálně, že třeba já teď jsem ve fázi hledání nějakého svého nového klasického Mercedesa, úplně fascinuje, co si jako lidi poskládali.
mysleli, jo? Že si třeba, že třeba je auto, které má elektrické sedačky, ale klíčky na okna. Že ta automobilka umožňovala absolutně plnou specifikovatelnost toho auta, přesně podle požadavku konkrétního zákazníka. A to tomu zákazníkovi dávalo ten pocit výjimečnosti, který mu v těch dnešních masných krámech, prodejích přes e-shop a tohle to tak mu můžou prostě jakoby velice chybět. Čili u mě německá prémie je o velmi dobré konstrukci auta a o absolutní šíři specifikací, kdy ani jedna 124 není stejná jako druhá 124, jo? Kdy prostě každý BMW E46 je prostě jako originál a máte kusy od zcela chudých, pokusy zcela naložený a kombinace základního motoru a naloženého auta a naopak silného motoru a auta zcela bez výbavy a tak dál, tak to mě na těch autech jakoby úplně fascinovalo. Opravdu třeba zrovna taková 124 nebo dejme tomu Piano typicky, tak Piano většinou bývá lůza bez výbavy, tyjo, ale pak prostě najdete kombi 300 turbo diesel se sedmýma sedačkama, originálním nezávislým topením, tempomatem, automatickou klimatizací, vyhřívanýma sedačkama, všema čtyřma oknama v elektrice. Ano, furt mluvím o Piano, takový jste v Čechách nikdy neviděli, jo? A tohleto a autě opravdu zrovna teď jsem se na takový krásný koukal na mobile DE a opravdu to podle datakarty všechno sedí, všechno je to tam originál, dokonce i na ty sedmý zadní sedačky uměli přitáhnout svoje vodní topení dozadu, to znamená jako plná specifikace Piana byla už v tom roce 80 něco naprosto fascinujícího, jako a to, že to nabízeli, aby si to pak koupilo jenom pár lidí, že Piano mohlo mít klimatizaci a že dokonce za tu dobu jeho výroby byly čtyři různé klimatizace, včetně plně automatické, jo, tak to je u mě ta německá prémie, že jsme uměli uspokojit sebespecifičtější požadavek zákazníka, na což prostě ta objemová výroba asijských automobilek úplně kašle, jo, a produkční systém Tesly je v tomhle stejný. No a jako je to jako správná cesta, nebo jako je to, protože já tady vidím ten velký rozdíl, protože v Americe se to dělalo vždycky tak, že vyplivili nějaký standardizovaný model a bylo spoustu různých individuálních dílen, který vám přesně tady to, o čem mluvíte, jako doladili. A vlastně ta většinová populace, podle mýho názoru, jako si vlastně jako vzala ten standardizovaný model, protože potřebuje prostě auto. A jenom ty vybraná skupina si to jako dolaďovali, ale to v pohodě pokryly ty dílny. A já třeba teď pro jednoho klienta jsem hledal Taycana a teď ještě jednu Audinu. A já úplně rostu z těch konfigurací a z těch variant, protože on chce displej před sebou, chce ovětrávaný sedačky a takhle. A pro člověka odkojený Teslou je tohle prostě jako naprostý peklo, protože jako najít, aby to mělo tu konfiguraci, aby to bylo za ty peníze, aby to mělo takovýhle. A ještě teď tam je nějaká záruka, prostě ta Tesla, nebo Tesla, Porsche garancí, nebo já nevím, jak se to teď jmenuje, jo, tak prostě, že to je důležité, aby to mělo, protože pokud to nemá, tak to prostě jako je strašně potom drahý na servis. Já z toho prostě rostu, jako a tohle teda jako je ta prémie, to znamená, že jako... To je, ano, odvrácená stránka té prémie, té široké konfigurovatelnosti toho auta je, že pak je dost aut, který to prostě vůbec nemají, samozřejmě, jo. Že mnoho lidí by víc bralo a nakonec, jo, tak to je vidět pak, jak se lidi začali rozhodovat, že jo. Že když přišli na český trh masivně jako levná francouzská auta, korejská auta, tak lidi prostě šli za tím poměrem té ceny a výbavy, jo. A prostě to, že vemte si, že i obyčejná oktávka jedničková je krásný pohrobek starého německého přístupu, protože i takové auto v roce 99 třeba nabízelo nejen, že nabízelo kožené čalounění v autě kompaktní třídy, ale nabízelo čtyři barvy té kůže. U Laurina a Clementa jsem si mohl volit, jestli chci ten obklad dřevěný nebo granitový, jo, a tak dál prostě. Takže tak to, ale lidi stejně, jako většina lidí si samozřejmě nekoupilo oktávku Laurina Clement s granitovým dřevem uvnitř, ale prostě šli za, pak čím dál častěji za autama, který jim nabídli hezkou výbavu v základní ceně, jo. A ten produkční systém, že ta takzvaná komplexita výroby prodražuje ten produkční
systém je věc obecně známá a na automobilkách je široce vidět, že se přizpůsobují tomu, co dělá Tesla. Že je to strašně vidět i na BMW, kdy z té komplexity velmi ustoupili. Třeba u sedmičky tak, že tam vlastně jako máte všechno. To znamená, že každá sedmička je long dneska aktuální, která je mimo od ní výborný elektromobil i7, že jo, jeden z nejlepších elektromobilů. Každý sedačky v sedmičce už jsou vlastně jako komforty, jo, to, co předtím bylo za příplatek a teď byl člověk strašně zprůzený, když jel na hezký auto a ono to ty komforty sakra nemělo, jo, jako ojetina. To jsem měl teď půjčený právě v Americe, nejel jsem s tím 3,5 tisíce kilometrů a říkám, kde je v tom BMW jako... Komfort, když ho tak, když tam zrovna není, no, to je přesně odvrácená strana té prémie, že oni vás vždycky jako uměli velmi nutit za ty věci připlácet, jo, velmi vás trestat, když jste jim ten příplatek nedal, tím, že ta bezpříplatková věc byla schválně hrozná. Mm-hmm. No, a takže i na té sedmičce je vidět obrovské snížení, vždycky je to čtyřkolka a tak dále, je na ní vidět obrovské snížení komplexity, jo, ale fascinuje mě třeba, že pětka už nemá střešní okno jako otvírací, mm-hmm. aktuální pětka, to znamená, podle mě taky to máte tak u Tesly, že ty okna jsou pevný, že jo? Už od roku asi 2015, no, jasně. Už jsou pevný. Vždycky jenom pevný. Ano, vždycky jenom pevný, to, že to se znamená... To prostě kazilo. Ano, takže jasně, takže přesně tak, takže i u BMW si teda řekli, že lidem asi bude stačit jako pevný okno. Tohle zrovna si myslím, že u toho Bavráku, teda to s lidem, že se ta střecha nedá otevřít, jako člověk, co žije u Bodamského jezera a kupuje si u svého 15. Bavráka, tak tímhle si myslím, že najednou bude jako dost zklamaný, jo. No a takovéhle věci, tak je vidět, že ty automobilky i ty prémiové z téhle té nesmírně široké fáze těch konfigurací, co opravdu takový ten rok, já nevím, kdy já jsem s tou prací začínal, jako byl ten rok 2000, tak to německý auto tehdy byl jako absolutně v tomhle na vrcholu. To byly, tehdy byly ještě papírový ceníky a to prostě byly takhle tlustý ceníky, kde prolistovat nabídku toho Designio interiéru u Mercedesu, jo, tak bylo třeba 18 stránek byl popis možných Designio interiéru, jo, tak to prostě je jasný, že z tohohle toho se fakt jako slevovat bude, že v tomhle ta prémie to prostě neudrží, když potřebuje také, samozřejmě, když i tu prémii totiž živí samozřejmě objemy výroby. Co pro dnešního klienta nebo zákazníka automobilového průmyslu rozhoduje? Co je z vašeho pohledu vlastně to, co prodává teď jako lidem auta? A víte, že tak na tuhle otázku si zrovna netroufnu jakoby odpovědět. Řekl bych, že samozřejmě je velmi důležitá dneska cena, že lidi jsou velmi smutní z toho, jak jsou dneska auta drahý. Tak bych řekl, že je důležitá cena. A že auto není jenom jako stroj, ale že je to často i vyjádření nějakého našeho postoje. Mm-hmm. To vnímám jako, jako podstatnou věc, že jsme že dost lidí už je tady natolik bohatých, že si nemusí kupovat nejlepší hodnotu za peníze, ale že si kupují něco, co je jim sympatické. Mm-hmm. Evropským automobilkám právě strašně vyčítám to, že u Tesly jste dokázali si, kromě toho, že ten produkt je opravdu za jako dobrý poměr ceny a hodnoty, tak hlavně ten produkt má story. Jo, každý, kdo jezdí Teslou, se cítí jako součást vizionářství. Jo. Vnímají toho Elona Muska jako vizionáře a cítí, prostě přejímají to, jako přejímáte to jako na sebe a každý se v to cítí, jako že on je ten výjimečný člověk, kdo tady vlastně prosazuje tu novou, lepší mobilitu. A tohle je strašně důležitá věc, že ty evropské automobilky si musí, pokud tam chtějí být úspěšný, do toho taky najít nějakou story. Jo. Mně se třeba proto strašně líbí jako Volkswagen ID Bus, jo, že říkal jsem si, ano, ty jo, pojďte to dělat takhle, tohle fakt není špatný, udělejte elektrickýho Brouka a udělejte ho, buďte tak dobrý, že jako minulej Brouk byl levnej, jako Brouk začal jako levné a dostupné auto, udělejte Brouka jako levnej, dostupný elektromobil, jo, to se mi líbí, to si chci okamžitě koupit, já docela sázím s tím autem pro ženu třeba na Renaulta 5, má být nějaká, že jo, elektrická pětka, což mi jako pod Méganem prostě něco, protože ještě by se mi hrozně v garáži hodilo, kdyby to mělo štekr zepředu.
jo, což nějak si pamatuju, že Renaulty mývaly, že jo, takže by se mi strašně líbilo, kdyby to auto mělo ten, hrozně by se mi to v té garáži hodilo, tak jak mám ty rozvody připravený, kdyby tak, a že v té jako každý vesničan bych mohl mít v garáži dost místa, jenže já tam mám lešení, protože musíte mít lešení, když jste vesničan, starý trubkový, jo, naprosto neexistuje, aby jsme dali pryč ty dvě sady lešení, který tam prostě máme, jo, to je jeden z nejdůležitějších rodových majetků přece. No, takže bych hrozně moc potřeboval, aby ten elektromobil, který pak ženě koupím, tak aby měl ten nabíjecí štekr zepředu, jo, to je v podstatě jeden z mých klíčových požadavků na to auto. No. Tak teď jsou hodně levný ty kony, že jo, ty nejstarší, a to si myslím, že fakt jako není úplně. No, já jsem takovej, je to tak, ale zrovna kona je tak, kde umí odejít reduktor, zrovna kona je tak, kde ta převodovka jako umí být hlučná, umí odejít. A, ale já jsem takový vesničan, že já chci rozhodně jako nové auto. Já si chci pak i s elektromobilem prostě užít to, že si kupuju zcela nové auto, že s tím autem v žádném případě nikdy, tak jako jestli jste na Facebooku, je docela známá Fábie mojí ženy, je podstatně známější než moje žena, která se moc ukazovat nechce, jo, ale takže auto paní Kolombové je velmi dobře známá, je to 20letá Fábie, 2004 rok, 1.4 16V, 55 kW, model Joy se sportovníma sedačkama, což tam byla naprosto luxusní Fábie věc, sedělo se v tom vždycky úžasně, jo, a je to auto po 20 letech každý den v provozu, ona jezdí každý den 5 km do práce a vypadá úplně jako nové, protože vždycky říkám, starám se o tak starý komunista o žigulíka, to znamená pečlivě a ručně to myju, dvakrát ročně to navoskuju a ze spodu furt na to stříkám, když to zvednu nějaký prostě, to je fakt jako lidi dělají pečlivě dutiny a tohleto a ono je prostě důležitý na to čistý nový auto nastříkat ze spodu nějaký vosk a pravidelně a nezrezne to, jo, ty nápravy a tak, nápravnice, čili já se velice těším, že chci pak proženu ten nový elektromobil, který v žádném případě který okamžitě pečlivě navoskuju, jo, okamžitě udělám ten podvozek a budu se, nikdy to auto nepozná kartáče a budu se o něj takhle strašně starat, jo. A schválně uvidíme, jak to v našem, samozřejmě zatímco ty služební auta týrám, nabiju do 100%, u toho Enyaqa jsme měli 25 dní stání plně nabito, oni mají takovou statistiku, Škodovka, hrozně šikovná. Když si někdo potřebujete koupit jako Volkswagenový elektromobil, fakt se nebojte zajet do domku se slepicí, za půl hodiny diagnostiky vám udělají fakt krásný výjezd té baterky, kde mají ten stav toho jejího zdraví, to znamená nějakých těch 95% vám vyjedou, nebo 85%, když budete mít trochu smůlu a tak dál, to znamená nějaká ta vypočítaná hodnota zdraví té baterky, ale pak tam jsou i hrozně hezké statistiky, jako je, kolik celkově bylo, jak často byla nabitá AC, jak často byla nabitá DC. To AC se, že jo, považuje za šetrnější, i protože při něm si ta baterka může dělat balancování článků. Jo, a kolik dní stálo plně nabito, protože to se považuje, to plně nabitý ty litium-iontové baterky, když stojí plně nabitá delší čas, tak to se považuje za věc, která je pro ní nepříznivá, která jí nikterak neprospívá. No a my jsme měli u toho Enyaqa prostě 25 dní, protože to někdo píchnul v garáži na nabíječku, do 100%, jo. Přitom se samozřejmě umožňuje krásně jako program Battery Car, že se vám to dobije třeba naplno až před tou dobou toho, až chvíli před tím odjezdem, jo, tak samozřejmě jsme nic takového nepoužívali, samozřejmě jsme všichni chtěli co nejdelší dojezd, tak samozřejmě, že u elektromobilu, který si koupím já domů, tak v žádném případě plné nabití pozná na 3 minuty před vyjetím na případnou dlouhou cestu, jo. A samozřejmě, že ho budu doma nabíjet zejména doma a zejména AC, jo. Mimochodem i z cenových důvodů, protože ceny DC dobíjení jsou dnešní, bych řekl, 13. komnata elektromobility. Vy u Tesly to máte za férovku, ale co jsou schopní předvádět jako jiní provozovatelé rychlonabíjecích stanic, tak ještě chvíli mě budou štvát a označím je jako za, jak bych to řekl, za... Teď hledám správné a dostatečně jako nekorektní a úderné slovo, jo. Za parazity na snahách lidstva o dekarbonizaci. Za bezohledné parazity na snahách lidstva o dekarbonizaci. A řekl bych, že takový provozovatelé benzínek,
který teď jsou v té fázi mlácení pěstí do stolu, že to přeci nemůže být žádná budoucnost, tyhle ty elektromobily. Tak já vám poradím obchodní model a vy mi za 10 let můžete třeba i dát nějaký peníze, protože jich budete mít dost, jo. A ten obchodní model je, zaměřte se na to, ať tam máte dobrý gastro, na to se zaměřte, ať máte prostor pro nabíječky a zvyřiďte si rezervaci na proud. O to se velmi snažte, udělat si rezervaci na proud a prodej proudu na rychlo nabíječkách prostě bude vždycky velice ziskovej. Kordy byste si ho měli vyrobit, kordy byste za tou benzínkou mohli mít pole se solár. Ne, tohle to zrovna tak jednoduché nebude, ale třeba ten systém je, minko, to je ten systém, jako mít, to by se mi líbilo, vodní elektrárna a u toho rychlý nabíječky. Udělejme, kde jen to bude vodní elektrárna, což jsou Lovosice, krásně, točil jsem o tom video v i5, abych lidi trochu naštval, že ta jízda byla opravdu bezemisní, že nemám ten výfuk v Prunéřově nebo kde, jo. No a takže důležitý pro mě opravdu budu nabíjet rád tam, kde se samozřejmě dobře najím, že jo, to je pro mě klíčové, ale jinak ano, rychlo nabíjení, co je jako to paradigma elektromobility, který je to, že těm obyčejným lidem jako první se teď je. A jak dlouho to bude trvat to nabíjení? A on říká, neboj se, to už je dneska z 10 na 80% za 30 minut, říkají všechny automobilky. Tady je potřeba říct to B, že rychlo nabíjení nebude v žádném případě pravidelný zdroj energie pro elektromobil běžného člověka. Že rychlo nabíjení použijeme dvakrát ročně, jednou když jedeme v létě do toho Chorvatska, v zimě, když jedeme na ty hory, jo, jak jezdíme na ty hory. Tak to, že použijeme třeba po cestě to rychlo nabíjení jako takový luxus, jinak všichni budeme buď to nabíjet doma, a nebo pomalu přes noc na nějakých nabíjecích pointech, kdy se část toho parkoviště na té sídliště změní na parkoviště vyhrazený pro nabíjení jakoby elektromobilů, kde bude možnost si to napíchnout na 11 kW nebo dokonce i jenom ty 2 kW, protože při průměrný nájezd Čecha třeba 20 km denně, tak samozřejmě i když si dáte auto přes noc na nabíjení 2 kW, tak za tu noc, za nějakých 10 hodin si teda nachytáte 20 kW, což 20 kWh, což prostě běžnému autu stačí na 100 km jízdy i tím nejpomalejším dobíjením, který existuje. Čili takový ty strachy, je, to se nebude kde dobíjet, to je těch úplně, jako nejsem příznivcem, ale je jasný, že složitý to bude. Že tam budou velmi jako nemilí, že je potřeba strašný empatie vůči těm lidem, co to prostě nechtějí, protože oni to nechtějí, protože to nechtějí, jo, tak je potřeba přistupovat velice empaticky, protože to má potenciál schodit systém, tohleto. Vidíte, co se stalo na Slovensku, jo, vidíte, co prostě se ve volbách, jaká příšerná věc se stala na Slovensku, že tam prostě to obsadili zcela zjevný gauneři, prostě proruské filcky absolutní, no a to je něco. A je to z frustrace lidí, který by se prostě chtěli mít líp a líp se nemají a je prostě velmi potřeba vymýšlet, aby ty frustrace lidí velký nebyly. A dneska, když na sídlištích absolutně není kde zaparkovat, tak udělat tam vyhrazený místa pro elektromobility je opravdu systém, že ten člověk příště uvidí mě, jak testuju Teslu a půjde mi rozbít hubu. Jo? Což už se mimochodem člověku děje, že ho někdo jde poplivat a prostě vysvětlit mu, že tohle to fakt teda není cesta, tahle protlačovaná elektromobilita a že diktát Evropské unie a tak dále. Já se na to snažím dívat technicky, snažím se na to dívat tak, že je pro mě strašně důležitý, aby jsme jako Evropa neplatili za ty energie pro pohon dopravy někomu jinému. Že prostě ta situace, že všechny peníze pro pohon dopravy posíláme Arabům nebo Rusům, je pro mě neúnosná. To je situace, která prostě je únosná jenom proto, že jsme si na ní zvykli. A že naše děti, které nebudou muset velkou část svých příjmů vzít a poslat jí nějaké mocnosti, která nám za to nohy rozhodně nelíbá. Takže ta budoucnost prostě bude jako lepší. A taky si ale myslím, že se bude žít jako jinak. Že nebude tolik lidí jezdit autama. Že se bude víc využívat možností práce z domova. Největší, tady já jsem, že nacházíme se kousek od Berouna, já jsem z vesnice Hýskov od Berouna a tady prostě funguje absolutní přípražská idiocie, kdy teda ta žena je na té mateřský, ráno řekne tomu chlapovi, no on tak jedeš do práce, vem malou do školy nebo do školky, takže on jde přesně na ten nejblbější čas, kdy hodí to děcko do té školy a pak všichni jedou po zcela zacpaných silnicích se
promocovat do té Prahy. A když člověk zjišťuje, co tam dělá v té Praze, tak on tam sedí u počítače, u kterého mohl sedět doma. Takže ten stejným přáním, jako je to, aby elektromobily přinesly lidem komfortnější život, tak je prostě mým přáním je, aby lidé mohli více dělat z domova a ráno se s tou malou do té školy projít prostě silnicí nebo cestou, po který nepojedou třeba vůbec žádný auta, ani elektrický, protože to nebude zdaleka tolik potřeba. Tak to jsou ty naivní sny, jo. Samozřejmě prostě všichni, kdo dělají něco rukama, vozí vercajk, jezdit musí, ale my, co děláme od počítače, pro boha, uvolňujeme ty silnice pro ty, co opravdu jezdit musí. No. Když se tady takhle dobíjíme, tak právě ptají, za jak dlouho se to nabije na 100%? Oni nechápou vlastně ten základní, vlastně ten princip toho, a já jim vždycky řeknu, no prostě hodina, no. Ježíš Majero, to je strašný, no. Říkám, no ale já nebudu nabíjet do 100%, že já nabiju tady 10 minut a doma prostě to hodím na zásuvku a nestarám se o to, že? V tom vnímám právě veliký úkol, tak jako když si Ota Gregora psal, že ten svět motorů musí být i na straně, musí být na straně všech těch lidí, jak těch, co si teď budou pořizovat to nové auto a potřebují vědět, jak se o něj starat, jak s tím zacházet, a i na straně těch, co prostě chtějí stále užívat to staré auto, tak stejně tak vnímám, že pokud mám nějaký jako v té novinařině ještě úkol, tak je to opravdu pomoc těm lidem s tím přestupem na tu elektromobilitu, a to zná srozumitelnou formou jim vysvětlovat, jakým způsobem si mají počínat a jak to nejlépe používat. A hrozně jako v tomhle fakt máme strašný štěstí, jako strašný, znovu to říkám, na toho Michala Koupila, který byl prostě pár let v Číně, kde uviděl, jak to tam s těma elektromobilama jde strašně nahoru, začal se o to velice zajímat. Jo, teď zrovna je Michal v Číně a posílá tam takový jako v steku zprávy, jo, lidem, jakože tam prostě v těch čínských městech najednou po těch dalších 6 letech jsou ale všechny auta elektrický, jo, že tam člověk nevidí skútr, který by prděl na spalovák, ale všechno jsou to nějaký elektrický skútry, mimochodem věc, kterou bych si taky rád pořídil, jako dobrý elektrický skútr, ale nepředstavuju si, že by měl stát tolik peněz, jako stojí ten od BMW, jo, a takhle, no, a dával fotku z Dubaje, nám posílal z letiště z mezi přistání, kdy v Dubaji na letišti taxíky samý Tesly, jo, jako co to má znamenat v Dubaji, že jo, v takovém ropným velkém městě, no, takže tak, no. Taky se chystám do té Číny prostě se podívat, jak to tam vypadá, protože... Já na to nemám odvahu. Já sbírám odvahu, protože se bojím jakoby toho systému, protože prý, že tam nefungují jako ty platební karty, že tam mají vlastně ten to výčet, že jo, přes to všechno platí, takže jako furt sbírám jako ty vědomosti a ideálně bych potřeboval nějakého průvodce, který mě tam jako proved, protože se toho trošku bojím. Říkám to Michalovi furt, že by se tímhle tím měl živit, že o to by byl opravdu velký zájem. Já si myslím, že jo, a obzvlášť by to chtělo tam dotáhnout ty lidi, kteří říkají prostě, no ale tamhle Čína jako čmoudí, že jo, a my si tady hrajeme na ekologii a takhle. Čína si velice, já jsem toho Číně načetl, nemám odvahu tam jet, opravdu, i protože jako se je mi furt ve mně, co se týče Číny, to je pro mě jako strašně složitý a bolestný téma, protože prostě masakr na náměstí Nebeského klidu je věc, kdy půl hodiny po něm se měla Čína ocitnout v absolutní politické, ekonomické izolaci od zbytku světa, měly na ní být namířené všechny zbraně světa a mělo se jí jasně vysvětlit, že tahle věc prostě vůbec do tohohle toho století v žádném případě nepatří to dělat takhle, jo. To je za mě jako naprosto příšerná věc, až my se s tím systémem paktujeme a všechny evropské automobilky jim doslova strčili hlavu do oprátky, že ono to jako vypadalo jako oprátka, oni do toho tu hlavu strčili a k velkému překvapení byla to oprátka, jo, kdy oni viděli, že je to velký trh, že tam můžou prodávat auta, aby je tam prodávali, tak je tam musí vyrábět, aby je tam mohli vyrábět, tak ty jejich závody musí být půl na půl s čínským státem nebo nějakou místní automobilkou, čili my jsme jim tam odevzdali na podnose všechno to doslova 50 let od vývoje samonosné karosérie, budované know-how o tom, jak udělat auto, které je tiché, jak udělat auto, které topí na nohy, což mimochodem není jen tak, ten teplej vzduch má vždycky tendenci jít na držku, ne dolů na nohy, že jo. Jak udělat auto, které nerezne, jak udělat auto, které je bezpečné, to všechno jsme jim úplně takhle jako krásně odevzdali těm Číňanům.
A oni měli možnost se soustředit naprosto na to, aby udělali dobrou tu elektřinu do toho auta. A na to se naprosto soustředili a teď nás za odměnu krásně zválcujou. Čili ta Čína je pro mě, ale sleduju na nich jednu věc. Myslím si, že za posledních třeba 6 let je tam... já jsem přečetl třeba i knížku špičkového novináře pana Etzlera, jsem přečetl novinářem v Číně. Jo, a opravdu, co šlo, tak jsem o té Číně přečetl a myslím si, že od té doby, třeba kdy vznikla tahle ta jeho vynikající knížka, tak od té doby je tam fakt jako obrovský pokrok, že i Čína si velmi uvědomuje, že když tu svou zemi bude drancovat. Absolutně. Takže ta země ji pak ve výsledku nedá. A že ona si že ona velmi rychle jde v tom svém produktu na stranu znalosti a technologie. A to znamená, že si evropské automobilky ať se neutěšují tím, že nám Čína bude dodávat články a baterky. To v žádném případě nebude chtít. V tom je nejvíc toho zdroje, na tom je nejvíc té špinavé práce. Čína nám rozhodně bude chtít dodat celý auto. Rozhodně ta jejich ekonomika bude chtít už prodávat znalost, kterou rychle nabili, jo, a schopnost něco vyvinout, jako každá rostoucí ekonomika. I oni si uvědomují nutnost, aby měli šťastné a motivované lidi a aby měli hezké to prostředí, v kterém to lidi žijou. A na drancování přírody a na drancování přírodních zdrojů si teď totiž pořídili, co? No Rusko. Teď se prostě stalo, že Rusko bude čínská konkubína, tam oni prostě obsadili všechny zdroje, všechny ty ekonomické příležitosti vyklizené Západem, oni tam rychle obsadili, ale je to už krásný takový ten deal, co tomu Rusku za to, co provedlo, upřímně jako přeju, že je tohle Rusko, ale ty si vůbec nevyskakuj, ani s těma cenama, protože my vás máme, ale my vás nepotřebujeme. My když tak máme dost těch zdrojů jinde, že my to od vás budeme brát, když to pro nás bude výhodný a když budete skákat tak, jak my pískáme. My vás nepotřebujeme a nikdo jiný vás nechce taky. Takže Rusko, opovaž si nějak si povyskočit. Takhle dneska jednoznačně jedná Čína s Ruskem. Absolutně, to s žádným případě není rovný s rovným. Tam to Rusko opravdu jede hlubokou submisi vůči Číně. No a takže Čína si tu svoji krajinu začne čím dál tím víc opravdu si vážit, tý svojí jinak vlastně strašně krásný země, tak si ji začne samozřejmě jako prostě každá ekonomika vážit. A i ten komunismus tam je spíš tak o tom, co jsem pochopil, že oni velmi naučili lidi nezajímat se o politiku, že oni jsou nesmírně pragmatický a zajímají se prostě o to, jak mít dobrý mobil, jak se mít dobře, jak se přestěhovat do města, kde se hezky žije, jak pracovat v nějaký firmě, která produkuje něco zajímavého, za co budu dobře placený, ale o to vlastně, co kdo je teď zrovna ve vládě a co ta vláda chce, takže se vlastně jakoby zajímají pramálo. No. To je takový pocit Číny, ale je to zároveň opravdu pocit člověka, co tam prostě nepojede. Já tam prostě nepojedu, já mám strach z toho nekomfortu, já mám strach, dejme tomu, z nějakého moc lidí, mě to nedělá dobře. I tady na rozhovor, jak vidíte, jsme si vybrali místo, kde je jenom louka a nikdo, jo, a proto se mi tak dobře povídá, jakmile už by vedle u stolku byli nějaký lidi, co by na mě začali koukat, tak bych začal koktat, no a tak, takže to toliko o Číně. Ještě než se právě, to je moje další otázka, co se týče jakoby právě té Číny, tak ještě jsem se chtěl trošičku jenom vrátit k tomu našemu dost opačnému pohledu právě jakoby na to auto. Jste říct, že prostě chcete koupit nový, že se o to chcete starat, že to chcete vovoskovat a takhle. A je to strašně zajímavý přístup, protože já mám třeba přesně opačný. Já mám auto, vysloveně, já jsem ho kupoval vlastně jako starší, nebo jako roční auto. Přesto je samozřejmě daleko lepší a novější než jakýkoliv auto, co já jsem kdy měl. A prostě tím, jak jako najezdím strašně moc kilometrů, tak pro mě to je jako čistě jako spotřební věc, nebo jako já vím, že stejně jako za 5 let to auto prostě bude mít 300-400 tisíc, takže vlastně jako starat se o něj, aby mi vydrželo za 10 let, vlastně pro mě jako nemá vůbec žádný význam. Přesně, to já úplně chápu, jakoby váš přístup té věci. U nás je to o tom, že opravdu žena si kdysi tu Fabii koupila jako novou. Jedničková Fabie byla naprosto epochálně kvalitní auto. Já sám jsem nedávno prodal svůj Mercedes 124, protože si moc chci koupit nějaký jiný. Jo, a obě ty auta jsem měl jako v životě dost v ruce a jejich různý detaily a prostě ať se ctitelé Mercedesu jako podělají, ale jednička Fabie prostě byla vyrobená ve stejné kvalitě jako Mercedes 124. Nedá se nic dělat, jo. Je to prostě tak, no a
A takže mě ta zkušenost s tím autem, který je doma jakoby od novýho a o který se staráte, tak je pro mě jakoby zásadní a my těch kilometrů doma najezdíme málo, jo, takže je pro mě fakt důležitý, abych tam nekoukal na hologramy z myčky. Jakmile už jednou to někdo to auto vzal do myčky, tak já nevím, já šetřím ty peníze pomalu, nevydělávám jich moc, ale řekl bych 150 litrů je to pro mě, jo, když už to jednou prostě bylo v myčce, tak takové auto má pro mě o 150 tisíc menší cenu, protože se mi to prostě strašně líbí a miluju takové to, kdy v té garáži jsou ty zářivky nebo světelné trubice a prostě vy nevidíte ani jeden hologram na tom laku, ten lak je prostě jenom jako zrcadlo a takhle to já budu mít 20 let prostě, jo, takže to prostě každý máme nějakou svoji úchylku, jo, tak já jsem samozřejmě vždycky jako měl starý auta, dokonce protože k té novinařině není moc placená a potřebuju jezdit, potřebuju co ne, každý kilometr, který nenajedu s tím autem, o kterém píšu, je mi líto, protože každý kilometr může přinést nějaký další poznatek. U těch spalováků jsme se bavili o tom, že tam jsem se jako moc často nemýlil, to znamená, že tam jsem většinou věděl, co od toho auta čekat a ono už mě nepřekvapilo. Zajímavé je třeba změřit spotřebu v nějakém dlouhodobějším horizontu, ale u těch elektromobilů tam opravdu, jako když stojí doma elektromobil, v žádném případě mě nenapadne jediným autem ze dvou důvodů, jednak protože se mi tím elektromobilem jede nejlíp a jednak protože každý další kilometr s ním mi přináší jako obrovská poznání. Je to teď fakt věc, kdy celá ta moje kariéra byla takový jako měla takový plynulý vývoj a poslední léta jsem trpěl určitou deziluzí, že mi to nic nového nepřináší. Tak teď, jak nastalo to masové rozšíření elektromobility, tak co den to několik nových poznatků. Jo? Fascinující období, které si myslím, že si nakonec strašně užijou i ty lidi, který to zajímá. Jo, teď třeba, když Jirka Zima dělal testé nové kony a posílal nám do toho messengeru, co všechno tam je v té aplikaci, že si to auto jde na to všechno nastavení, jak já musím sedět ven jako a tady klikat dlouho, takže si ho všechno můžu dělat doma z mobilu večer u televize a zítra budu mít to auto nastavený tak, jak jsem si ho nastavil z mobilu. To, že odlišují chování baterky na AC a DC z pohledu třeba vyhřívání, jo. Statistiky spotřeby energie, které tam mají, že se tam takhle krásně rozdělí spotřeba energie, co jsem potřeboval na jízdu, co jsem potřeboval na klimatizaci, co jsem potřeboval na battery care a tohleto. To jsou prostě jakoby strašně pěkné věci a vidím samozřejmě, není přeci nic takového, co byste neměli v Tesle, ale takže se strašně třeba teď těším, až budu točit o koně video, jo, protože Jirka to prozkoumal tak fantasticky, že já si teď půjčím na 14 dní konu, budu všechno si to důkladně vyzkouším, co mě ještě jako inspiruje a vyloženě se po dlouhý době na něco strašně těším, prostě těším se, jak si půjčím konu a těším se, jak budu vymýšlet to video. Já malinko něco prozradím, jo. Jeden z kdybyste se, dejte mi otázku, co nejvíc brání šíření elektromobilů. Co nejvíc brání rozšiřování elektromobilů? Výborně. Mnoho věcí, ale jedna z nich je taková zajímavá, která nikomu moc nedochází. Je to brindání naftičky do vlastní dieselové oktávečky ze služebního vozu. Jo? Je to to, že lidi často se k palivu pro svá auta dostávali různě. Jo? Já řeknu jednu takovou story. Jeden můj blízký příbuzný byl starosta jednoho městečka. Městečko má vlastní technické služby a 3 příšerné multikáry. Naprosto strašlivé. Kdy 2 z nich věčně stojí v servisu a on přišel s velmi dobrým nápadem, protože to byl ten samý blízký příbuzný, co mi kdysi v Trabantu vysvětloval, že nejlepší motor je elektromotor, tak přišel s výborným nápadem, že kupme místo nich jednu elektrickou multikáru. Multikára mimochodem je věc, co má být prostě elektrická už 50 let, protože na ten průměrný její nájezd by klidně stačily i ty nejstarší olověné baterie. Jo? A vzedmul se proti tomu obrovský odpor těch technických služeb, obrovský, těch chlapů od tam a strašnej, jako to byly argumenty, na starý kolena nehodlám uhořet a všechno prostě, v žádném případě ne, prostě přitom by mohli mít místo starých příšerných multikár, musí řadit a teď to moc nejde a o nějaký klimatizaci, no to vůbec si můžou nechat zdát, že jo, otevřou dveře, ty se takhle vyvrátí, mimochodem my máme doma multikáru, 4, mám jí moc rád, jo, ale prostě
v podání toho 30 let intenzivně používaného auta, je to pak opravdu příšerný stroj. No a tak já jsem říkal, ježiš tati, no nebuď naivní, když je to jasný, multicar je pro ně nejúžasnější stroj na světě, kde nejzle spotřebu počítat na žádný kilometry, kde je to spíše na nějaký motohodiny, oni si z toho nádherně odbrindají na vtičku, jo, do svých oktáveček, no a v těch servisech myslíš si, že ty dvě multikáry potřebují opravdu servisu za 300 tisíc ročně, ne, ne, tam se všem místním dobře vedeným chlapům se tam na ty faktury pro váš městský úřad opravujou jejich vlastní auta samozřejmě. A tohle by jim s elektrickou multikárou okamžitě skončilo. A jelikož to dohromady dělá nějakou čtvrtinu jejich příjmu, tak se toho prostě v žádném případě nechtějí zbavit. Jo? Takže šíření elektromobilů brání často i věci, které prostě nemůže být z vyšších pater politiky vůbec vidět. Jo? A je to tohle to prostě klasický. A proto já těm lidem chci vysvětlit jednu důležitou věc, teď na té koně, že si jde z toho elektromobilu, který má vehicle to load, tak si jde natáhnout prodlužku domů a můžu si nabíjet na čip zaměstnavatele nebo v práci a doma si tím můžu pohánět boiler nebo pračku. Tahle informace až se rozšíří, tak při dnešních cenách elektřiny se budou zaměstnanci naopak přetahovat o to, aby jejich příští auto už mohlo být elektrické. Tak to je hustý tohle. No, mě spíš jako vždycky vrtalo hlavou, proč jako ta Škodovka je tak jako oblíbená. A teď mi vyprávěl jeden známý nebo prostě člověk, se kterým jsem se potkal, tak takový zajímavý příběh, že rozsekal Moleslavy jeden taxikář, rozsekal jakoby svýho taxika vlastní vinou, no a samozřejmě oprava by stála raketu, ale tím, že půlka jeho příbuzenstva pracuje ve Škodovce, tak si prostě jako ty díly a takhle dost vlastně jakoby takhle posehnal. A je úplně neuvěřitelný prostě jako kolik vlastně takhle věcí se ztrácí z té Škodovky a kolik prostě jako vlastně ty zaměstnance a ty lidi na to napojený prostě jako si z toho odnesou. Já si myslím, že tahle velká hospodářská kriminalita kolem toho byla, ale že už je to docela dávno. Že proti tomu jakoby velice šli a dneska mají naopak ty pravidla jako velmi přísný. Takže nevím, třeba co je teď zcela aktuálně, ale každý škráblý disk z novinářského auta se musí rozmlátit, aby prostě náhodou s ním někdo neobchodoval a aby náhodou někdo trošku neškrábal disky úmyslně s tím, že Franta potřebuje tyhle 19 na oktávku, on si to nechá nalakovat, nebo ten škrábanec i půjde rozleštit a takhle. Jo, čili ty jako postupy, aby se nekradlo, oni mají velmi silný, ale jako samotná síla té značky je samozřejmě nesmírně podstatná věc. To znamená, když máte problém se Škodovkou, tak velmi rychle narazíte na někoho, kdo ten problém zná a umí ho vyřešit. Mm-hmm. Ať je to velmi široká síť autorizovaných servisů. A nebo všeho, co je takový to podhoubí kolem nich, to znamená, že ten mechanik z toho autorizáku dělá taky doma. Nebo že mechanik z nezávislého servisu má kamaráda, šéfa v tom autorizáku, s kterým často jedou i nějaký, jako řekněme, biznis, že to nemusí být jenom kamarádství, může to mít i nějakou formu protihodnoty finanční, který mu prostě vytiskne ty servisní postupy nebo mu půjčí přípravek a takhle. Takže díky té obrovské síle a té oblibě té automobilky je to pak úplně logický, že prostě když máte problém s autem, tak nejsnáze se ten problém řeší u Škodovky. No a já mám Škodovku jakoby velice rád. Mně se líbí to, samozřejmě se mi líbí, jak jsou ty auta praktické, jak jsou propracované, výborně se mi v nich jezdí, výborně se mi v nich žije. Strašně se hádám s různými petrolheady o jízdních vlastnostech Škodovek. Já jsem přesvědčený, že ty Škodovky, kde bylo zájmu naladit jako dobré jízdní vlastnosti, že to určitě jako umějí, že prostě taková oktávka RSO vždycky jakoby jezdila moc pěkně. Vždycky říkám, když máš konkrétní výhrady ke Škodovce, nejdřív mi musí říct, jaké znaní měl pneumatiky, jaký z nich měl tlak. Pokud neumíš odpovědět na tyhle ty dvě otázky, nejsi kompetentní k hodnocení jízdních vlastností vozidla. Jo, a je to pro mě značka srdcová i v tom, že opravdu tady v Čechách mají velmi unikátní množství technického vývoje. V žádném případě to není tak, že je to jenom přes skládačka z německých komponent, ale opravdu si jenom představte, co to, když se podíváte na karosérii, co musíte připravit za lisovacího nářadí, z kolika dílů, výlisků prostě ta karosérie je, tak už jenom zbouchat karosérii je úkol, který si nikdo z nás neumí představit. Čili i kdyby dělali jenom tu, jo, ale oni teď jsou vlastně odpověď
zodpovědní za vývoj všeho, co zbylo z těch spalováků. Už léta od roku 2010 mají centrum pro vývoj motorů velice pěkné a prostě vždycky tady udrželi obrovsky svébytný vývoj, včetně celého podvozku. Čili v podstatě všechno, co já vím o podvozcích, co já umím, takové to fakt, že přejedu dva retardéry a vím, jak se to bude chovat, že mám sestavu takových jemných manévrů, prostě kterým to auto si osenzoruju, aniž bych musel někoho na silnicích ohrožovat. Tak to je samozřejmě know-how lidí, know-how kamarádů, kteří dělali ve Škodovce nějaký vývoj podvozků. Takže prostě v té automobilce je na české poměry naprosto mimořádná koncentrace toho vědění, který ani v těch jako temných dobách nebylo vůbec nikdy špatný. Vlastně i úplně obyčejná 120, která byla sice jedno z nejblbějších aut na světě, tak ale třeba byla dělaná na velmi dobrý svařovně, s velmi vysokou úrovní robotizace, jo, kdy to se opravdu tehdy na to postavila jako velmi pěkná hala, protože se samozřejmě čekalo, že nebude jenom 120, ale že bude nějaký modernější auto, a prostě ta hala je jediný, co z toho projektu opravdu jako bylo. To znamená, že i v těch nejtemnějších obdobích tam vždycky byly nějaký momenty, které byly zcela na úrovni aktuálního vývoje, že se nikdy zcela nestratil kontakt, jo. Když budu jmenovat prostě našeho hrozného rádce Jardu Mansfelda, který léta dělal ve Škodovce na všech možných pozicích, pak na konci měl na starosti emise a zkušebny emisí, tak třeba my díky němu vím, jak se vyvíjelo a pak jezdilo v pár autech strikování Bendix, jo, ještě do těch zadokolek, co už měli motor modifikovaný Favorit, tak tam jezdilo strikování Bendix a co se s tím vším navyváděli, s tím vývojem a takhle. Takže za mě je to značka prostě, která ukrývá obrovskou kompetenci a pro mě je důležitá tím, že jsem říkal, já jsem strojní průmyslovák. To znamená, já všechno, co není toleranční pole a lícování a modul pevnosti v ohybu a rozdělení spojů a dimenzace na ohyb, tah, střih a tak dál, tak všechny ty pokročilejší věci o autech jsem prostě se musel naučit v průběhu života. A Škodovka vždycky byla tak úžasná, že mi byla schopná odpovídat i na dotazy, které nejsou jenom produktový, ale které se týkají principů. Jo, opravdu mi od nich nedávno dorazila tam prostě fascinující odpověď na třeba emise dnešních benzínových motorů a na jejich takzvané obohacování v závislosti na zatížení. A tak to je fakt jako fascinující, co v té fabrice dohromady je ukryto celkem za vědění. Proto já mám Škodovku velice rád a velice mi škodí všichni lidi, co musí plivat, a přijde mi, že třeba to štěkání na Enyaq je opravdu na principu první pes štěkne. To znamená, Škodovka dělala nějaký nový elektromobil a teď psi podezřívavě vrčeli, proč přeci není možný, aby značka bez zkušeností vychrlila něco dobrýho, když je tady Tesla. Pak na tom opravdu byla nějaká podstatná chyba, třeba ta zimní spotřeba těch prvních kusů, co vyhřívali ty baterku furt, takže se jako první pes rozštěkal a ostatní se přidali. A půlka z těch psů, co se přidali, už vlastně ani nevěděla, proč štěká, ale štěkají všichni, je to takovej, prostě objeví se Enyaq, štěkáme. A to v podstatě platí doteďka a myslím si, že je potřeba nějaká, dejme tomu, trošku autorita, kterou zkusím být, aby tohleto štěkání zarazila a řekla, hele, ta česká automobilka udělala elektromobil, který je fakt v jádru slušný, jo. Pojďme se k němu chovat slušně, pojďme dávat té automobilce relevantní odezvu. Ona ví, že na tom musí pracovat. Strašně si to ten neuvědomuje její dealerská síť, to je fakt problém, jako tam, když přijedete z reklamací na Enyaq, tak se vás snaží vyfakovat. Natož, aby snad se k té reklamaci postavili tím způsobem, že se vám teda omluvěj, máte důvěru ve značku, my zastupujeme tu značku, pojďme to řešit. A dokonce, že třeba by se psali té automobilce nějaký hlášení, co je tam za problém. Automobilka nemůže řešit problém, o kterém se nedoví. A když kompletní dealerská síť ukazuje zdvižený prostředník všem, který mají Enyaq, no tak prostě jak se má ta automobilka dozvídat o problémech, který je potřeba řešit na Enyaqu, jo? Tohle to je problém, tam bude muset prostě tam se nebude dát dělat nic jiného. Takže, jak jsme se bavili před chvílí, ta dealerská síť celkově budou muset, jak zmizí pohádka o oleji, bude muset procházet obrovskou přestavbou. A nebude se dát dělat nic jiného s některýma lidma, který to vzhledem mají úplně prostě zapečený, tak se budou muset jako rozloučit. Jo? To jako je tudy cesta jinak nepůjde. Je dost lidí dneska, co to chtějí. Jo? Já se už znám několik případů, kdy přijde člověk, který chce elektromobil do autosalonu a oni mu ho rozmluví.
Jo. Já jsem udělal těch případů znám několik a je to strašný. Naposled to bylo tady kamarád s Volvem XC90, který stejně jako všichni ostatní čeká, až mu praskne ten hliníkový motor a automobilka mu opět ukáže zdvižený prostředník, tak se jeho paní, když s tím byla na servisu, ptala, jestli si má koupit to nový elektrický Volvo, že už mají dceru velkou, co s nima nejezdí, tak jim klidně stačí menší vůz, než mají teď. A oni řekli, no to pro boha ne vůbec, to je nevyzkoušený, tam máte hrozně malej dojezd. Jí, který oni bydlejí v Oseku a firmu mají v Hořovicích. Podívejte se na mapu, jsou to 3 kilometry z kopce. Jo? A tak jí řeknou jako argument, že to má krátký dojezd a ona se vrátila vyděšená vším, co jí tam ty odborníci na tom servisu řekli. To je zrovna bych řekl jako plesknout jim tam molotová, ať teda když se tak těch kapalných paliv zastávají, ať je poznají i zblízka. Jo? Já jsem udělal takovýhle pokus, kdy jsem právě jako předstíral, že jsem zákazník, co uvažuje o elektromobilech a obešel jsem u nás v Liberci jako ty dealerství a říkal jsem, hele, udělal jsem takového typického zákazníka, pro kterého byl úplně dokonalý ten elektromobil. Já mám ty soláry, baráček, dojezdím tady 20 km a takhle. Ani jeden z těch 6 nebo 7 jako dealerství, který jsem prošel, který tam měli vystavený toho prostě elektrického cokoliv, tak ani jeden z těch dealerů mi neřekl, jo to, a nebo když už jako byl přípustný vůbec se mnou mluvit o tom elektrickém autě, tak ty jeho znalosti byly tak strašně žalostný. Jo, typicky ano. Prostě kilowatt a kilowatt hodina, prostě neznáme rozdíl, prostě do 100%. To se mi plete taky. Já vím. Ale když bych se zamyslel, tak ten rozdíl stál. Ale vy jste se už několikrát hezky opravil, když jste tady jako mluvil o tom, takže jako prostě, ale je to prostě naprosto tristní, úplně jako tady v tom se jakoby shodneme. Narazili jsme vlastně na příchod čínský konkurence. A mě by strašně zajímalo, jak vy jako novinář se vlastně na to tváříte a jestli jako co podle vás to způsobí, až se ty Číňani tady fakt rozjedou? Bojím se, že i můj první elektromobil bude čínský, protože prostě, jak jsem říkal, můžu si dovolit dát za auto 600 tisíc korun a nepotřebuji velké auto, ale líbilo by se mi, kdyby jsme se do toho jako 4, když tak i vešli, kdyby to bylo potřeba třeba, jo? No ale většinou jezdí žena sama. Čínské automobilky. Je to příležitost, abychom měli všichni levné a dobré elektromobily. Otázkou je, čím si na ně vyděláme, když tady nebudeme dělat žádná auta. Jo? Samozřejmě, jako bylo by to krásné, kdyby naše evropská ekonomika dokázala prodávat jenom znalost a nemuselo se tady vůbec nic vyrábět. To by bylo asi hrozně krásné, byly by volné silnice, nejezdily by kamiony, prostě nebyla by zastavěná krajina výrobníma halama, nebyla by ekologická zátěž a takhle. Bohužel jsme nenabrali, bych řekl, ani takovou znalost, aby jsme to takhle mohli mít, takže budeme muset něco vyrábět a je otázka teda, co, když elektromobily budou dělat Číňani. Velmi se toho bojím, že se udrží z evropských automobilek ty prémiový, který prostě mají fakt jako silnou tu pověst a který, když se svezu elektrickým bavorákem, tak vždycky velice jásám. Říkám, hoši, vy jste to zvládli. U elektrického Mercedesu už tak nejásám, protože si říkám, sakra, vy jste asi nepochopili, proč neprodáváte trošičku tradice. Vy jste zkusili jako udělat tím designem toho auta Teslu a blbou, jo? Proč jste to neudělali do toho Ečka trochu? Proč, když zabrzdím u EQE nebo EQS, které je na vzduchu, proč se to se mnou takhle nezhoupne? Já jsem vždycky poznal, že jedu v Mercedesu podle toho Ečku, že při zastavení se to přede mnou takhle zhouplo. To byl ten pocit z Mercedesu prostě. Mm-hmm. Jo? A proč neuděláte ulomcovaný auto, aniž by to pak mělo nějakou skutečnou výhodu na jízdní vlastnosti. Takže si myslím, ale myslím si, že tyhle značky přežijou, že prostě z evropských výrobců přežijou ty prémiový a že ty obyčejný to teda proti té Číně budou mít strašně těžký a že se čím dál tím víc budou snažit, o co se dneska už snaží, teda vyrábět nějaký svoje auto v Číně, že se ten boj s tou Čínou budou chtít říct, tak dobře, převálcovali jste nás, vzali jste nám všechno novou, tak nám aspoň vyrábějte to elektrické mini. Jo, a my si ho
budeme podávat pod svým brandem a oni pak o další generaci se stane, že se to samozřejmě proflákne, lidi si to budou kupovat přímo jako čínský originál a o hodně levněji, jo, že jo, cesta nejenom Mini, ale i Volvo jde touhletou cestou, že to jsou jakoby přebrandované čínské auta, no. Takže to bude si myslím čím dál častější, čili já Čína si potom absolutně komunismus, nekomunismus, předvedli tady systémové plánování, které nám prostě v Evropě jako chybělo. Prostě si potom šli zcela cílevědomně, zcela správně, velmi vizionářsky a zaseli a teď sklidí úrodu. Mm-hmm. Jinak to být nemůže. Jedna z posledních otázek je samozřejmě, co se týče Tesly. Tesla Model Y, ve kterém teď sedíme, je nejprodávanější auto v Evropě, auto, ne elektromobil, druhá je Dacia Sandero, která je zhruba třikrát levnější. A zároveň v Americe to je naprosto dominantní značka v elektromobilech a v Číně má nějakých jako 30 až 35% vlastně jako market share. To si myslím, že už jsou jako celkem jako hezký čísla, který už i ty největší jako Tesla odpůrci nebo spekulanti nebo shorteři jako nemůžou brát na lehkou váhu. A vy jste, když jsem vás poznal, tak jste úplně nebyl fanoušek Tesly. Nejsem doteď. A nejste doteď. Ani jakoby doteď, ale už jste měl nějakou tu zkušenost. Posunulo se něco třeba ve vašem přemýšlení ohledně Tesly, nebo furt to je pro vás jako nějaká věc, co nesmí do baráku? Tohle je nadlouho, strašně složité to říct. Já jsem po stránce jako Tesla Model 3, obyčejná dvoumotorová, to znamená ta prostřední varianta, long range, jak vy tomu říkáte, tak její poměr dynamiky a spotřeby mě absolutně jako natchnul tehdy. A já jsem schopnej s tím autem, já jsem takový člověk, že s takovým autem já jezdím třeba za 13,5 kWh, jo. Velmi podobným stylem, s jakým jezdím Enyaqem za 20, čili to naopak zajímavý je to Y-ko, kluci, když měli v měření teď, tak dopadli úplně stejně jako Enyaq, jo, na nějaký ty samozřejmě možná by to chtělo dlouhodobější horizont, prostě na té zkušební trase, kterou si vytýčili, tak na tom byli stejně, takže to mě na tom autě nadchlo, ale na mě jsou tam věci, s kterými já se smířit neumím, jo. Pro mě je zejména nejhorší na Tesle jejich politika brzd, kdy vy po ubrání plynu silně rekuperujete a brzdy jsou už prostě, jak jste mi to kdy, vy kdysi jako první vysvětloval, brzdy jsou jenom brzdy. To znamená, brzdy normálně brzdí kolama a už nic dalšího nedělají. Já po elektromobilu pro sebe požaduju, aby měl nastavitelnou úroveň rekuperace, kterou já si většinou nastavuju na nulu, protože nejlepší způsob ušetření energie je nechat kinetickou energii. Nikdy není rekuperace 100% účinná. Čili já se vždycky snažím nabírat jenom takovou rychlost, kterou můžu po delší čas udržet. Jo? Nejezdit brzda plyn. No a takže mně se líbí, já chci elektromobil, který můžu si rekuperaci nastavit na nulu a jakmile se dotknu brzdového pedálu, tak tam půjde o nějaké polostrojní brzdy, které nejdřív spustí rekuperaci až silnějším tlakem na pedál, když rekuperace nestačí a chci si sledovat úroveň rekuperace a vidět, kde je ta maximální hodnota a pohybovat se ideálně na ní, tak až když tuhle maximální hodnotu té rekuperace přesáhnu, tak chci, aby brzdily kolové brzdy. A tahle ta politika Tesly, toho jejich takzvaného jednopedálového ovládání, jak vy tomu říkáte, prostě mě to jako řidičsky strašně nedělá dobře. Uh-huh. A aktuálně by mi nedělalo dobře zrušení páčky směrovek. Přijde mi, že dost věcí na Tesle je takových, že je to vizionářství za každou cenu a že vlastně ty uživatelé se často jako nezamýšlejí nad tím, jestli je to takhle dobře, ale říkají, když to takhle Elon vymyslel, musí to určitě být dobře. Jo? Ale jinak už jsem říkal, že třeba jako celkový koncept toho auta, toho třeba modelu 3 se mi jakoby líbí velice. Jo? Není to nic jako nesměřitelného, ale taky bych řekl, nechávám něco jako ostatním, nemusím se nadspat úplně do všeho, ještě aby byl Vaculík odborník na Teslu, no to už by bylo přece úplně, to je nesmysl, to ať jsou jiní lidé. Jo? A skutečně doma by pro mě bylo nepříjemné to, že
se chci podrbat na noze a vybrzdím auto za sebou. Čtitelé Tesly říkají, no ty vůbec nemáš ovládat ten pedál, to máš nechat celý na nějakýho autopilota, to je vidět, jaká ty seš konzerva. No bohužel jsem, no, prostě já ve chvíli pustím, testuju to v autech pravidelně a já si neodpočinu toho, já mám naopak svíravý pocit na hrudi a říkám si, kdo ví, jestli já teď, když jedu na nějaký systém, kdy to auto jede samo, tak jestli budu reagovat tak rychle, když se něco stane, jako kdybych reagoval, když budu mít ty nohy na těch pedálech, jo, opravdu. Takže mě to jako dobře nedělá, samozřejmě zkušební jezdec světa motorů je prostě specifický tvor, mockrát v životě závislý na o tom, že prostě zareagoval v dané situaci dobře, že mnoha krizovým situacím vlastně člověk šel i jako napřed, v ústrety tím, jak ty auta testoval a třeba tady tohle vaše teslácký zobrazení těch, toho asistentu, který se pro mě nedá vypnout, je hrozný, jo, protože pro mě je hrozný. Protože já jsem strašně jako napnutý na jakýkoliv pohyb, my máme po letech strašně vytrénovaný periferní vidění. Já jsem strašně napnutý na jakýkoliv pohyb v periferním vidění. A mě to, že zkoukám na tu cestu a tady se furt chybou autíčka, snižuje tu vnímavost vůči pohybům v kraji toho periferního vidění. Že tam je furt nějaký pohyb, s kterým se musím směřovat. Či jinak na každý pohyb, který v periferním vidění je, prostě testovací jezdec světa motoru musí okamžitě reagovat, jinak už by dávno nežil, jo, a to je jakoby věc, která mě třeba na tom, že to nejde, ať to tam je, ale ať je to konfigurovatelné. Stejně tak ten jejich infotainment prostě složený z malých ikonek. Pro mě jsou ty ikonky moc malý, to je jednoduchý, vy jste naučený, kde jsou, takže vlastně ve mně to auto, že do něj přijdu, pro mě je v něm hrozně silné nepřátelství, jo? Ty věci, co mají být jako velký, jsou prostě strašně malý, já na to musím, už jsem v tom věku, kdy mám, ještě nejsem vyloženě na, a nechci jako multifokální brýle, ale už mám ten věk, kdy mi začíná ta stařecká vetchozrakost, to znamená, že už nablízko někdy nevidím v některých úhlech jako zcela ideálně, jo, a tak. Takže pro mě je ta Tesla náročná. V podstatě, ale zase jako ženě bych ji klidně pořídil, protože vím, že přesně jí by to nevadilo, že jí by se to i líbilo, že ubere plyn a ono to jako samo zastaví. Jo? A furt mám nějakou tu ambici, ale tou její fábí. Já jezdím jenom, když jí vyjíždím z garáže, abych ji umyl. Nebo když na ní dělám servis, nebo když jí jezdím tankovat. A jelikož elektromobil nebudu jezdit tankovat, tak v podstatě Žena by klidně Teslu mít mohla, jo, prostě mě vadí opravdu hlavně to jednopedálové ovládání, to znamená uberu plyn a vybrzdím auta za sebou, pak si ještě pamatuju, že jste měli nějakou hroznou protivnost v Tesle, už vím, tuhletu, že když nedám ten drakonický příplatek těch 100 nebo 200 tisíc za ty nějaké pokročilé systémy jízdní, takzvané autopiloty, tak mám jako adaptivní tempomat, který, pokud vím, tak se vypne tím, když zablikám a ještě s takovým dingnutím, jo. Vypne se autopilot držení v pruzích, ale adaptivní tempomat zůstane aktivní. Tak aspoň, že se teda vypne jenom tohleto, tak to by mi naštěstí tolik jakoby nevadilo, jo. Tohleto zablikání. A pak na toho autopilota si kluci stěžují, že vám to dělá, že se vám přepnou stěrače na automat a že ramlují bohužel často suché sklo. Je to tak. Jo. Že to je nějaká věc, která je zase zajímavý, že taková automobilka jako Tesla, u který víme, že třeba co se softwarových bugů týče, takže je schopná je odstraňovat vyloženě jako do 3 dnů, jo. Že se to umí velmi rychle měnit ty softwary. Takže třeba tohle to tam nechává dlouho. Jinak já prostě Tesla jako vybrala určitým způsobem fakt jako zpětně. Mě samozřejmě uráží, že ona se jako obešla úplně bez novinářů. Jo, to mě z mé profese jako by v podstatě urážet musí. Na druhou stranu snažím se na to podívat takým způsobem padni komu padni. A ty její úspěchy jsou nespochybnitelné. Cena těch aut v porovnání s konkurencí je nespochybnitelná. Z toho plyne teda nějaká vysoce efektivní produkce, že i při takovéhle ceně aut jsou schopný na tom vydělávat. A že některé ty rigidní procesy evropských tradičních automobilek, které nepřevzali, tak tomu produktu uškodili, že se nepřevzali, ale u jiných se v podstatě projevilo, že opravdu byly zbytné. Jo, ty první Tesly, prostě, že oni nespolupracovali s novináři, opravdu vlastně udělali nakonec dobře, protože takový časopisy Car and Driver, ten by to prostě rozkopal. To přesně vidím, to jsou prostě fachmani, strašní profíci, testovací jezdci, starý chlapy a ty by prostě ty první Tesly za ty jízdní vlastnosti, to by bylo peklo. To by bylo takový to, jak místo testu zveřejnili jenom seznam nedostatků, což taky někdy dělali. A
Tesla ty auta začala prodávat v velkém množství a reagovala na ty připomínky, na připomínky zákazníků. Takže z toho vlastně vyplynulo nakonec produkt, který je přizpůsobený požadavkům zákazníků, do kterých se novinář jenom snaží vcítit, ale nikdy úplně neví, jestli se mu to povede. Čili Tesla to vlastně nakonec, když jsem nebyl ten, kdo by měl tu první Teslu, ale když jsem nebyl ten neplacený zkušební jezdec, kterým se stali zákazníci, ale když bych si ji koupil teď po té, co přede mnou roli toho neplaceného zkušebního jezdce sehrály miliony jiných lidí, tak opravdu si myslím, že vlastně kupuju velmi slušný produkt, který je v některých oblastech jako svéhlavý, jo. V některých oblastech jsou ty inovace samoučelné, nahrazení páčky, směrovek nebo nějaký ten divnovolant, jo, a v naprosto to, ale na druhou stranu ještě jedna věc, jako Model S, Tesla Model 3 za ceny kolem milionu, to je krása, ale co je naprosto fascinující, co je fakt masakr, jako když jsem nakoukl do té aplikace, je ten plet za těch asi 2,4 milionů. 2,600 padé. Jako auto s takovýmhle výkonem a takovýmhle zrychlení za takový peníze, jo, když testuju Mercedes E220 diesel, tak se s příplatkama je za 2,1 milionu, jo. Není problém postavit Ečko, každý lepší Ečko bude přesně za takovouhle cenu. A Tesla udělá za 2,6 milionů auto, co to má? 1000 koní, nebo kolik to má? 1000 koní, který dělá stovku co po 2 vteřiny. 2,1. No, za 2 vteřiny, to je naprosto fascinující a co hůř, oni fakt jako zvládají tu 13. komnatu elektromobility evidentně na tomhle autě, což je to vadnutí toho výkonu. Jo, já jsem už párkrát v životě si říkal, tyhle ten elektromobil jede úžasně, já ho musím vzít na okruh a chtěl jsem na tom mostě rozjedu to jedno kolo, kdy se rozjedete a to druhý kolo měříte, že jo, to druhý kolo prostě letmo člověk proletí tu cílovou rovinku a začínáte měřit a v tom druhém kole už ty elektromobily vlastně šíleně vadnou. Na silnici to překvapivě vůbec nepocítíte, protože prostě ta dynamika těch silných elektromobilů je taková, že nikdy není kde jet naplno díl než pár vteřin, jo? No, ale prostě ten okruh je opravdu specifický a viděl jsem nějaký video, které mnou úplně hnulo, ne? On se jmenuje Miša Karoudin, nebo jak se ten člověk překládá, takový strašně dobrý testovací jezdec, jo, a je to... Určitě jsem to jeho jméno řekl blbě, ale píše se to nějak tak. A je tam video, tyjo, Tesla S právě tenhle plét, jo. Ano, chlápek na tom měl dobrý, ještě udělaný brzdy, měl na tom Micheliny pilot sporty, nahuštěný, vyignoroval ten jejich tlak, měl to nahuštěný na 2,4 baru, já jsem předtím nevěděl, že ta Tesla to jenom zobrazí, ale že mi neomezí výkon, protože jsou auta, který když mají podhuštěný gumy, tak vám je omezí výkon, takže já nikdy nevím na okruh, jestli si ty gumy můžu podhustit. On to věděl, takže prostě to měl takhle podhuštěný, neměl tam zadní sedačky, byla nějaká tendence to auto jako lehce odlehčit, ale ty krávo, jak ten to tam zdiktoval na tom okruhu. Jako. Na ringu. S takovou holkou. S takovou holkou, která tam úplně vpředu sedí. 302 kilometrů tam měla. 306 snad dokonce nebo kolik. 306 na Nordschleife. Jako ten si tam z těch všech spalovacích aut ale udělal úplně srandu. Ale hlavně je vidět, ten chlápek strašně dobře řídí. A hlavně je vidět, že to auto jeho dotlačilo zcela na doraz. Že když se to když to půjde takhle dál, tak budeme potřebovat úplně jinou generaci testovacích jezdců. Chlapi se strašlivou fyzickou kondicí, protože to je opravdu jako masakr. A že ty auta prostě nám takovým způsobem proženou faldy, ty elektromobily, že to bude něco neskutečného i v tom motorsportu. Když se ty současný ten, jako, když se ty současné problémy té elektrické trakce v tom dlouhodobějším zatížení jakoby překonají a zrovna bych řekl, že Tesla je v tom asi jako nejdál, jo? Že jsou dva jako nejdokonalejší elektromobily a to je tenhle ten plét samozřejmě, no a pak ten Taycan, to je to čistě, že my jsme tady párkrát narazili na ty Audiny a zase je potřeba říct, že ty první Audiny elektrický, jo? Která je ta jedna je stejná s tím Taycanem, já se už ty jejich názvy už jsem... E-tron GT, takže ta jejich konstrukce
byla opravdu nekompromisní, že oni do toho Audi šli prostě za strašný prachy a strašně držkujou na tu platformu MEB od Volkswagenu, která je za ně prostě ošizená chudinka, jo? Že ty jejich první elektromobily, který umějí mít vzadu dva motory, no to je samozřejmě to nejlepší řešení, co může pro ten torque vectoring být, jo? Že ty jejich nabíjecí křivky, na to, že jsou to třeba už 3-4 roky starý auta, tak furt žádný evropský auta nemají takhle hezký nabíjecí křivky. Aspoň se to architektura. No, ano. A tohleto, ta baterka strašně složitá, co vyplňuje ty skuliny v tom autě, co není prostě rovně plochá, ale vyplňuje různě jako ty místa, co v tom autě jsou. Takže Audi do toho šlápla jako velmi a vidím na nich spíš jako takovou stagnaci, ale zrovna ten Taycan, z toho mám strašnou radost. Jako v tom autě jsem se taky svezl a když vidím, jak jezdí po německých dálnicích Taycany, no mám strašnou radost. Jako teď jsem v létě jezdil v Německu a tam prostě Taycanů vidíte 10 denně. A fakt vidíte, že s tím ty chlapi jako lítají, že prostě Taycan to seká pěkně 200, tak to má být. Žádná jízda bez topení 80 a tyhle věci, s kterýma se strašilo. No. Nutno teď říct, ale že třeba Tesla vlastně jak přidala teď ten track package, kdy tam dala ty lepší brzdy, které u toho plédu fakt jako byly špatný, tak tam vlastně dala lehčí kola, předělala ty brzdy a teď jako Taycanu nadělala 7 vteřin na ringu. Co je hezký, tam, to bude, už... bude tam krásné souprhní, vemte si, jak je dlouho Taycan na trhu, že jo, vemte si, jak dlouho Taycan na trhu. Oproti ale tomu, jako, protože oni nejdřív sajeli s klasickým plédem, ten je překonal právě ten Taycan, ale tam měl lepší pneumatiky a tak, a Tesla si to nenechala líbit, tak si udělala ten track package s těma dvěma brzdama a nadělala mu 7 vteřin. A teď tady jako přijde nějaký 2024 Taycan a ten by je měl zase jako, takže jako, bude to jako krásný, špičku, jo. Bude to krásný, tohleto, ale že Zrovna lidem od Porsche, já jako strašně věřím, jo, tam je, ty jsou prostě jako strašně dobrý. Na cokoliv Porsche šáhnete, tak je úplně, že člověk plesá, veme do ruky ten jejich volant, to prostě jako největší know-how o vývoji automobilu je určitě v automobilce Porsche. To je jako, tak a Tesla má strašně dobrou samozřejmě tu elektrickou část, no a prudce dohání, jak je nakonec, jak fakt bylo vidět na tomhletom videu z toho ringu, zatímco to ten první plet, jak jezdil, to jenom řvaly gumy. A tam prostě bylo úplně jasný, že to auto je nedotáčivý jako prase, že to nemá odklony, že to prostě na to není, ale tím, že to strašně jelo, tak to udělalo dobrý čas. A teď na tomhletom videu tohoto jezdivýho týpka s tou holkou v té nový Tesle, když to budete hledat, bohužel bylo vidět i to, co všichni nechceme slyšet, a že to auto funguje i podvozkově. Jo? Takže... To je jako fascinující. No, takže názor na automobilku Tesla, hrozně dlouhá odpověď, mě nevyhovuje jejich pojetí brzd, já bych si představoval zcela jinak pojaté brzdy, na to, jak já jsem řidičsky zvyklý, protože když musím furt držet plyn, já jsem zvyklý si povolit plyn a plachtit. Elektromobily mají úžasnou aerodynamiku a opravdu bez plynu já najezdím desítky kilometrů, v tu chvíli si procvičím nohu, nejsem zvyklý jezdit na jízdní asistenty, nic proti nim nemám, seriózně je vyzkouším u každého auta, na dlouhých cestách po Německu, to je zajímavý, si je pouštím. Jo? Já když jezdím po německých dálnicích, si ty asistenty normálně pouštím, protože mi tak nějak přijde, že to asi bylo vyvinutý na těch německých dálnicích, jo? Že tam to prostě nedělá ty chyby, které to dělá u nás. A že nemusím být tak moc ve střehu, jo, ale Tesla prostě nevyhovuje k mému jako pojetí jízdy, že já si tam nemůžu procvičit tu nohu, že se chci podrbat na noze a vybrzdím auta za sebou, no, takže tohle to je to hlavní. Je, hele, a pak třeba, co se mi dělo, když jsem mil první Teslu, tak jsem s ní samozřejmě nechtěl jít na kartáče, tak jsem jí vzal na vapku. A jak jsem vapkoval? No, režim mytí vozu, ale když vystoupím? No. To zůstává. To takhle aktivujete. A zůstává. Ono se to všechno jako zavře. Můžete to. Výborně. To ukončit, ano, to jsem věděl, že tam je, ale myslel jsem si, že to bude jenom, když sedím uvnitř. Ne, tak to je super, protože se mi samozřejmě stalo, když jsem první den mil Teslu a nevěděl jsem to, že ta vapka mi otvírala ty zadní dobíjecí dvířka, jo. Takže jsem si nastříkal do toho štekru, takže jsem pak stlačeným vzduchem sušil štekr, abych mohl nabít, a takovéhle jsem s ním měl samé zážitky a velmi jsem teda nadával, jako celkově jsem opravdu mi nadával, sakra, proč nemůže mít auto, kde normálně, který zamknu klíčkem. No. Ono to je prostě jako jiný svět. Na ten jeden svět si prostě musíte chvilku zvykat, ale já to rád přirovnávám, prostě když přicházíte z Androidu, kde si můžete všechno nastavovat, k tomu Apple, kde to prostě jako je nějak vymyšlený a prostě jako
vím, že vám to bude připadat divný, ale prostě to, že nemáte možnost volby, je vlastně jako strašně krásný a osvobozující. Prostě takhle to ten Elon vymyslel, prostě je takhle to. A mně už se několikrát stalo, že prostě lidi vždycky říkali, no, proč odebral tohle, proč tohle. Ale pojďme se podívat na jeho raketový program. Prostě jako on se vždycky, jako se mu všichni jako smáli. Proč to dělá takhle, proč odebírá takhle. A posléze prostě vlastně to ten člověk vlastně pochopil až potom. Takže já už teď jako sice ano, taky mám s váma stejný názor ohledně těch blinkrů, ale zase jako vím, že jako tohle už jsem si říkal tolikrát, ježíš, proč odebrali Jacka z telefonu, proč jsou bezdrátový sluchátka a takhle. A potom najednou prostě vlastně to začne dávat ten smysl, jo. Takže já vždycky lidem říkám prostě, hele, chci to prostě žít s tím. A pak, když se vrátíš právě do té sféry, kde musíš všechno nastavovat a kde je všechno jako strašně složitý, tak vlastně jako pro toho běžného uživatele to je to vidět taky, proč je třeba poslední generace Audin tak dost zjednodušili to nastavení. Mm-hmm. V posledních generacích Audi se toho nedá nastavit tolik, jako toho šlo v autech předchozích, už nejdou vyvolat některé zobrazení a tak, čili se zjevně snaží o to taky, aby to nějak jako zjednodušili, je to tak. Nebudu Teslu dál mentorovat, opravdu jako nemusím se úplně vyjadřovat, nemusím se taky vyjadřovat ke všemu. Nevadí mi Tesla, je to pro mě mnohem úspěch Tesly, je pro mě jako snesitelnější, furt to vnímám tak, že USA mám radši než Čínu, jo, a to podstatně. Považuji je prostě za naprosto zažitou kolíbku demokracie, strašně se mi líbí takový to, že když Donald Trump začal mlet v televizi blbosti, jak ta volba nebyla legální nebo co, tak ho televize normálně šmykla prezidenta, jo, paráda, takhle má demokracie vypadat. Když prezident mele blbosti, tak ho prostě televize šmykne, jo, a nebude mlet blbosti. No a takže to je jako, to by se v Číně, by se v Číně nikdy nestalo. A tam média komunikují přes Číně ani v Rusku, tam prostě média přesně komunikují stanoviska vlád, ani slova jinak, přesně víme, co mají lidi vědět. No, my říkáme, co mají lidi vědět. Takže proto jsem jako vlastně rád za to, že tady Tesla, jsem, myslím si, že to je taková ta jediná zbraň proti těm čínským automobilkám, jo? Že jako pro nás obyčejný lidi, nakonec třeba fakt zjistím, že auto za 600 žádný nebude a že i my doma budeme muset zásadně přišetřit na auto za milion, abychom měli tu Teslu. No. U novýho asi, jo. No. Jasný, mě jenom celou tady tou jako otázkou jde o to, aby jsme jako neřekli, že Tesla je nejlepší, protože jako není. Jo? Ale mě jde spíš jenom o to, že třeba u toho pledu, vy jste ho měl i zvednutý, podle informací, co mám, tak jako jste ten podvozek celkem jakoby chválil. A mě jde jenom o to, že prostě dneska opravdu už máme jako v té Tesle nějakou konkurenci. Ano, jsou věci, co někomu vyhovují, co ne, a každý si vybere to, co chce, ale rád bych, aby jako se trošku jako vypařilo takový to stigma té Tesly, že prostě to je jenom ten jako nekvalitní krám, ze kterým se nedá jezdit a nedá se používat. Ne, to tak už dlouho není určitě, jako to auto je v podstatě zcela normální, jako bez diskuze, to se, tady je právě jakoby v tom obrovský vývoj, skutečně, že oni to dokázali naladit ne v předprodukční fázi, ale ve fázi produkční, čímž prostě hodně ušetřili, získali peníze na další expanzi a vybrali zatáčku smrti, jo, že nikdy ta nekvalita toho produktu v žádný fázi nebyla taková, aby byli lidi, co jim prostě upadlo u první Tesly kolo, protože normálně, že jo, vzali ten podvozek z té V221, který byl na daleko lehčí auto, vyrobili ho ještě nějak někde lokálně, takže se dělo takový to, že u toho prvního SK se uměl za jízdy vylisovat čep, jo, že ocelový čep se vylisoval z toho hliníkového ramene. A i ty lidi, kterým upadlo to kolo, tak prostě ta zkušenost s tím prvním dobrým elektromobilem pro ně byla natolik pozitivní, že za 14 dní na to, že jim upadlo kolo, prostě zapomněli a dál vnímali ty klady toho auta a samozřejmě výrobce, když viděl, že upadávají kola, tak to tak nenechal a udělal něco, aby ty kola neupadávaly. Takže oni měli prostě to štěstí, že nikdy ani ty požáry, ani tohle to nebylo jako tak masivní, aby jim to sabotovalo prodeje, takže oni to prostě nakonec zvládli v podstatě ideálně. Nakonec je to učebnicový případ, rozhodně nemáme jiný příklad tak dynamického a úspěšného budování nové automobilky. Prostě, respektive máme samozřejmě ty příklady z 30. let z Ameriky, to bez diskuze, jo. To je jako, nesrovnávejme Teslu s panem Fordem zcela, to byly i jiné pioníři,
hitlerovské doby a jiná odvaha, ale na poválečnou historii to je určitě jako velmi, velmi dobrý. No. Mám poslední otázku na vás. Taková moje tradiční, který dávám vždycky jakoby hostům. A kdybyste měl neomezený rozpočet a mohl si vybrat jakýkoliv auto na světě, v jakýkoliv konfigurace, ale musel byste s ním zůstat do konce života, jaký by to bylo? Fúha, tak tohle je strašně složitý, protože před nějakou dobou bych řekl, že určitě třeba Toyota Land Cruiser, jo, ale dneska my nevíme, jak to bude s pohonnýma hmotama. Už od 2027 se do cen pohonných hmot začne promítat cena emisní povolenky. Takže já vám na tuhletu otázku v tuhle chvíli nedokážu odpovědět, protože nevím, co bude. Jo, nevím, co bude, takže z elektromobilu, kdy vyhnil neomezený rozpočet, tak víte, já mám strašně rád značku Porsche, já jsem v životě nedržel v ruce lepší volant třeba než je ve vozech Porsche, takže já bych chtěl Porsche Taycan, ano, jo, já bych určitě chtěl Porsche Taycan, ale zároveň tam si zrovna moc neumím představit, jak bych tohleto auto udržoval do konce života. No, takže nevím, na tuhle tu otázku v tuhle chvíli nejde odpovědět. Dneska žijeme opravdu v unikátní době, kdy se ty věci změní několikrát třeba za náš život. Jo? Kdy dekarbonizace je, cíle jsou jasný, ale já se, když vidím třeba, co se stalo na Slovensku v posledních volbách, tak já se opravdu hrozně bojím toho, že ty vlády, nebo bojím, no, že myslím si, že ty vlády budou muset zacouvat, protože prostě se jim nedařilo tu potřebu té dekarbonizace lidem vysvětlit tak, aby ji přijeli za vlastní. Mm-hmm. A aby prostě řekli, ano, my jsme ochotní se uskromnit pro to, aby tyhle ty politické problémy, které jsou, že kupujeme všechny pohonné hmoty od zcela odporných režimů aby jsme zkusili něco udělat pro to zastavení změn klimatu, tak si myslím, že běžní lidi tohle to nevnímají, že lidi to mají tak jako ano, zadržujte vodu v krajině, ano, chraňte lesy, ne, na oktávku mi nešahejte. Mhm. Jo? No. Já tu otázku jsem spíš myslel jakoby zákeřnou v tom, že ne jakoby to, co přijde jako do toho, ano. Ale jde o to, že prostě jako lidi řeknou, no já bych chtěl třeba to Porsche, ale do toho Porsche vlastně jako třeba nedáte jako skřínku s IKEA, nebo neodtáhnete prostě něco nebo taky. A je jako těžký najít vlastně ten kompromis pro život, zábavu a všechno tohle. A vlastně, aby z toho vypadlo jedno auto. No vždycky to bylo, jako vždycky jsem měl jako jedno auto, že jsem říkal jako multivan třeba, že jako řešení všech lidských potřeb, že není potřeba. Ale dneska mi do toho opravdu hází ta budoucnost těch spalovacích aut vidle. A elektromobil opravdu zatím nevidím žádný takový, který by byl prostě přesně ten multivan. Jo? Ten ID.Buzz je dneska je nádherný. V podstatě klidně bych chtěl ID.Buzz, ale chtěl bych, aby byl ID.Buzz trošku jako rychlejší třeba, ale oni teď nějakou takovou verzi taky jakoby dělat budou. No. A zároveň by mě ale vlastně u toho elektromobilu, vás samozřejmě strašně totiž štve jedna věc. U elektromobilu velmi vnímáte, že energii je potřeba šetřit a že je potřeba, aby to auto bylo nízký aerodynamický. Takže zatímco u vlastně multivanu mě spalovacího mě tolik nevadilo tou energií jako plýtvat a jezdit vysokým autem, tak u elektromobilu mi to vadí. Čili jezdit vysokým autem, abych tu jeho výšku využil v 5% případů se mi nechce. Mm-hmm. To radši budu zjišťovat, jestli za ten Taycan jde dát vlek, půjčím si v půjčovně vlek pro případ nějakého většího přepravního úkolu. Teď nakonec jsem to nacvičil, že jsem vezl, vždycky předtím nebyl problém půjčit si od nějaké automobilky dodávku, protože jich měli spoustu, letos prostě ty dodávky nějak nejsou, a takže jsem vezl ovce, dvakrát ročně chodím, tak předtím jsem je vezl tím ID.Buzz Cargo a teď jsem je vezl, taky z toho bude video, za Eniakem na vleku s plachtou. Jo? Za Eniakem na vleku s plachtou, hleďte, tak jako tím, že jsem je vezl do Divišova a zpátky, takže jsem to měl 177 km, tak mi ten dojezd stačil. Jak samozřejmě vlek s plachtou je příšerný energetický kanibalismus, který spotřebu elektromobilu v podstatě zdvojnásobí. Mm-hmm. Ne v podstatě. Který spotřebu elektromobilu zdvojnásobí. Tečka. Super. Martine, moc děkuju za váš čas. Bylo to fakt jako dlouhý, ale já jsem prostě z vás potřeboval vydolovat ty informace, které máte. Takže ještě jednou moc velký díky za váš čas a to, že jsme si takhle mohli povídat. No a s váma se taky rozloučíme. Děkuju, že jste dokoukali tohle video. Doufám, že pro vás bylo přínosný tak jako pro mě. A mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj. Ahoj.